Plošina PL324. Plošina má podvozek za osobní automobil. Na složení a přípravu k práci stačí jeden pracovník. Plošina má samostatná kolečka pro svůj pojezd. Po složení z podvozku zajistíme brzdou kolečko. Odjistíme gumové lano, které drží plošinu. Rozevřeme spěry plošiny, které mají každá dvě polohy. Seřizovacími šrouby srovnáme plošinu do roviny podle vodováhy, která je její součástí, a zajistíme zajišťovacími matkami. Sestavíme zábradlí, které je uloženo v plošině, a po sestavení je zajištěno speciálními čepy. Ovládací páku přepneme do polohy nahoru. V pracovním prostoru jsou vylepeny provozní instrukce. Šlapáním zvedneme plošinu do potřebné výšky. Pracujeme ve výšce větší než 3 metry, musíme použít jistící lano. Pracovní výška plošiny je 7,4 metru. Zamkneme mechanismus proti samovolnému spuštění a zamkneme pedál. Uvážeme jistící lano a můžeme vystoupit na plošinu. Při práci na plošině se jistíme. Při skládání plošiny odemkneme pedál a šlapáním plošinu spustíme. Rozmontované zábradlí uložíme do plošiny složíme spěry, které zajistíme gumovým lanem, odbrzdíme kolečko a plošinu můžeme naložit na vozík. Naloženou plošinu zajistíme čepem.